Že to bude OK. Jste Ano, vidět. jsme tady. Dobrý večer, odpoledne a někomu ráno a někomu i noc, podle toho, jak nás budete sledovat, jestli nás budete sledovat se záznamu nebo jestli nás budete sledovat teď. Já jsem moc rád, že máme tu možnost tady přivítat z mýho pohledu, ano, tady, Denisu Říha Palečkovou, která sedí úplně na jiné straně země koule než já. Teda zase na takové úplně jiné straně ne, ale sedí ve Španělsku a já sedím na Šumavsku. Takže vás tady vítáme, protože dneska se chceme bavit o partnerských věcech. Možná někam zabrousíme, možná zabrousíme míň do všech témat. My to dneska nemáme úplně připravený, protože jak pořád děláme ty retreaty pro páry, tak vlastně my už, já už si vzpomínám, Deniso, že vlastně úplně přesně vím, kterou minutu se co říká na tom retreatu pro páry. A vlastně, jak už jsme ho dlouho neměli, tak mě to docela jako chybí, že nemůžeme teď úplně jako přednášet. A vlastně v téhle chvíli my jsme měli takovou tu věc, kdy si ty lidi vzpomínají, jak se měli rádi, jestli si pamatuješ, Denisa. Že jo, to ví, že jo. Hele, mě nejvíc chybí kurzy, když slyším nějakou písničku. Když slyším nějakou písničku, kterou hrajeme na kurzech, tak se mi vybaví vždycky ta atmosféra, jak tam všichni poskakujou a jak je tam taková radost jako toho odlehčení a... Tak je to hezký. No, já myslím, že nám všem už hodně chybí to, na co jsme byli tak zvyklí a co už jsme vlastně rok úplně nezažili, nebo že je vlastně to jako rok, který teda u nás v Čechách byl ještě navíc zředěný, že léto jsme měli takový víceméně normální, což se nedá říct o zbytku světa, ale je to docela dlouhý. No. Zrovna hodně nad tím teď přemýšlím, protože Facebook mi připomíná, že před rokem jsme byli v Thajsku, kam jsme vyjeli ty hranice a my jsme říkali, ježiš, zavřený školy, zavřený kurzy, no to tady teda nebudem a ještě zavřený hranice, honem pryč. Tak jsme odjeli do Thajska, ale na konci března jsme se tím posledním letadlem vraceli zpátky a myslím si, že nejsem sama, kdo teďka bilancuje a říká si, tyjo, už je to rok, to by nás fakt nenapadlo, co všechno se za ten rok stane. A naštěstí se stala i spousta dobrých věcí. Já za sebe musím říct, že tak, jak se vypnuly ty živý semináře, který miluju, tak ale jednoznačně ten benefit pro mě v tom je, že mě to zkrátka hodilo fokus na online semináře, kterým bych se nepochybně nevěnovala do takové míry a s takovou intenzitou, jako jsem to začala dělat hlavně od podzimu, kdy vlastně my jsme v září odučili poslední kurz pro páry ve Vila Pepita 20. až 22. tuším to bylo září 2020. A no a od té doby dělám ty online kurzy, hlavně pro ženy a jsem za ně moc ráda, protože já z těch kurzů i vím, jak hluboký efekt to má a jsem svým způsobem mám ještě bližší, ještě jako větší kontakt s těma účastnicema, než jsme vybírali na těch živých seminářích, kde sice jsme spolu byli fyzicky přítomní, ale já jsem neviděla tolik těch příběhů, který vidím díky té online podobě semináře, kdy ženy sdílí, co se u nich děje, kdy sdílí efekt těch jednotlivých věcí, které prožili. Teďka mi zrovna běží kurz Láska je tvůj zdroj ve vztahu, kde ženy uzdravují vztah k mužům, a což muže nepochybně potěší, protože je to takový to... Že když se vám zlepší partner nebo partnerka v něčem, tak vy to máte tak trošku bez práce. Jo? A já vždycky ženy posiluju, aby prostě dělali to, co můžou oni, aby se nesnažili změnit partnera, ale začali měnit tu svoji stranu. A právě často i vidím, jak se to děje a že i ty ženy pak referují, jak se k tím najednou okolí jinak chová, ať už je to partner, nebo třeba je to v kontextu s vlastní mámou, nebo teďka máme téma vlastního táty. A zase, když mluvím k mužům, tak jako Richard říkám, co by muži mohli změnit, aby všem bylo v tom partnerství a v rodině líp. Protože vždycky je moudřejší nečekat na toho druhého, až on či ona se zlepší, ale vzít to za ten svůj konec provazu a udělat první kroky a nesledovat, jestli je to fér nebo nefér.
kdo dělá něco líp nebo hůř, ale zkrátka dělat to, co můžeme dělat, abychom zlepšili tu naši realitu životní a vztahovou. Já jsem nakouk do toho tvýho programu Láska je tvůj zdroj a hrozně se mi líbilo, jak tam vlastně ukazuješ, a to je věc, o které bych chtěl i dneska vysílat, jo, že zlepšení vztahu s matkou je vlastně o tom, jaký mám vztah sám se sebou. Jo? A podle mě je to úplně stejný u mužů i u žen. A vlastně to, když se hádáme se svým partnerem a hádáme se s matkou nebo s otcem, nebo s, protože to byli naši jakoby první partneři, že jo, prostě. My jsme se tu lásku učili s maminkou a učili jsme se i s tatínkem, myslím to otevírání toho srdíčka a to mazlení a všechny tyhle ty věci, které ty děti jako opravdu potřebujou a když je nemají, tak jim to pak chybí i v tom partnerství a neumí si to vlastně jakoby předávat. A my často jakoby klademe na toho partnera jako tlak, aby jsme jako to od něj dostali, jo. A když si jako dovolíme to vlastně dát sami sobě, když si jako dovolíme to říct, že já to jako potřebuju a chci to a mám a vlastně dodám si to jako sám sobě, ne tím, že bych jako volal, ty mi nikdy nepohladíš, ty mi nikdy nepochválíš, jo. Já všechny ty věci dělám, protože chci, aby si mě chválila, jo. To je mimochodem forma hodného kluka, jo, hodný kluci, prostě to je muž, který potlačil svou agresivitu, tak vlastně on dělá jenom ty pozitivní věci. On dělá jenom to, aby byl jako hodnej, aby jeho žena byla pořád šťastná, aby matka byla šťastná. No a pak samozřejmě se s nima hádá, protože mu to taky jako vždycky nevyjde, jo, být prostě pořád jako v pohodě. A vlastně on chce pochvalu, on místo toho, aby tu sebehodnotu už měl jakoby vyspravenou zevnitř, jo? To znamená, já vím, kdo jsem, vím, co umím, vím, co potřebuju a když to chci, tak si to jako dodám. Ty jsi minule třeba mluvila o masážích, že když si jako dáš masáž, tak vlastně potom nemusíš tolik tlačit na toho manžela, že ti prostě má taky jako masíra zvlášť, když on to třeba neumí. Jo? Teď nemluvím o vás, jo? Zrovna, ale mluvím o někom. A tím, že si to vlastně jako dovolím, tak já tu intimitu pak můžu prožívat mnohem hlouběji, protože já nemusím dlouhodobě jakoby doplňovat ten nejdřív je tam jako stres, mínus, že jo, a mezi tím se třikrát pohádám, protože to mínus je moc velký, jo, prostě, ta žena třeba potřebuje pozornost a ten muž vlastně, když je v tom nice guyovi, tak ji potřebuje taky, jo, a teď vlastně oni se o tu pozornost jako hádají v tom vztahu, že on chce, aby ona ho pochválila, jenomže jak ona ho může pochválit, když on není dostatečným mužem pro ní, jo? Chceš tomu říct, věď něco? No, já totiž myslím na to, pro mě je to takový aktuální a myslím, že to je zajímavý i pro to dnešní vysílání, že my jsme s ženama v kurzu v týdnu, kdy uzdravujeme vztah s tátou. A já musím říct, že jsem až úplně taková otřesená, kolik velmi, velmi bolestivých příběhů tam je. Jo, že jsem tak jako tušila, že řada z nás, a teď nemyslím jenom ženy, ale logicky i muži, že, protože muži měli podobný táty jako ty ženy, který mám v kurzu, tak jsem tak jako očekávala, že často tam ten táta úplně nebyl, ať už jako odchodem, anebo že tam nebyl mentálně. Ale musím říct, že čtu tolik příběhů o alkoholu, násilí, pokusech o sebevraždu nebo i reálných sebevraždách. A to jak prostě ten táta zmizel, jako odešel v tom dětství právě i tragickou smrtí, někdy právě svojí vlastní rukou. Já jsem měl příběh, kdy otec zabil matku. No, já jsem úplně jako, to je takový bolesti, ale současně je v tom hezký, že já vidím, co my lidi dokážeme všechno překonat. Jo? Že jaký hrůzy v tom životě my dokážeme překonat a prostě zvednout se a jít dál. A i na základě tady těch velmi těžkých zkušeností tvořit svůj život, dá se říct, takovým ještě víc vědomým způsobem. Takže jako vím, že ty vztahy s tatínkama byly často složitý, že ty tátové, že jo, neuměli pochválit, nebyli tam, nebo tlačili na výkon, nebo právě byli za toho slabocha, který nic nedokázal, o kterého se nedalo opřít. A máma všechno táhla a tak dále. A
tím, že to sdílí ty ženy, tak je mi ale jasný, že tyhle ženy měly svoje bratry a že jako vlastně ty muži měli podobnou zkušenost. A my v tomhle váku pak jednak potřebujeme nějakým způsobem vybudovat lepší model pro naše vztahy a vlastně proto o tom mluvím, protože my tím pádem, když vyrosteme v nějaký takovýhle rozbitý realitě, tak my opravdu nemáme za co se chytit. A v těch ženách to často vytváří i stres, stres z mužů, který je pak někdy vede k tomu, že radši do žádného vztahu nestoupí a nebo do vztahu vstoupí, ale snaží se všechno dělat správně, jo, jakoby potlačí sebe sama, potlačí svoje emoce, snaží se tomu muži vycházet vstříc. A tohle vydrží dělat někdo rok a někdo víc let, ale pak přichází moment, kdy ta žena se jako vlastně naštve, protože už to nemůže vydržet, protože už toho tak strašně moc v sobě potlačovala a přetvářela, aby to dělala správně a aby se jako zalíbila té druhé straně, že toho má pak sama plný zuby a najednou začne ona vytvářet tu dynamiku, že vlastně z toho vztahu chce odcházet. Jo. A je to určitý paradox, protože na jednu stranu se v první fázi tak strašně moc snaží, ale tím si sama toho muže zprotiví. A nejhorší na tom je, že on jí o to ani nežádal. Jo? Že to je taková jako samospouštěcí se dynamika. A zase, když tady promlouváme zejména k mužům, tak si myslím, že řada z vás, kdo posloucháte, jste možná i něco z toho zažili, kdy ta žena v první fázi je taková milá, pohodová. Po určitý době můžete zjistit, že sex už jako za moc nestojí, protože když ta žena je furt taková milá a pohodová, tak to často znamená, že ona potlačuje svoje další emoce, když se snaží ukázat jenom některé ty hezké emoce. A spolu s tím, jak potlačuje svoje emoce, tak nutně potlačuje svoji energii a svoji sexualitu. Takže pak vznikne situace, kdy ten sex je takovej nemastný, neslaný. A třeba to jako může být vzrušující, ale něco tomu chybí. Chybí tomu taková ta šťáva, která se ztrácí spolu s tím, kdy žena tlumí svoji emocionalitu. A to je strašně, strašně častý téma ve vztahu. A není to tak často vidět na první pohled, jakože je tam něco špatně, protože to vypadá jako, hele, my máme fajn vztah a ona je v pohodě, ona je taková pohodová, milá, jako na všem se domluvíme, dobrý, jako všechno dobrý, dobrý. Nejsou vlastně tam emoce tolik, že jo? A je tak těžký si všimnout, že tam vlastně jako, že vlastně je tam něco špatně, když ta žena nemá ty hrany určitý. Když občas není prudivá, když občas není melancholická, smutná, nelogická. Jo, vlastně tohle jsou všechno takový dobrý znaky, že ta žena je taková živá. Jo. Když je občas frustrovaná, občas vzteklá, občas smutná, ale občas zase veselá a vášnivá, tak vlastně ty emoce ve všech těch podobách jsou znakem života. A samozřejmě nemluvím o tom, kdy ta žena pak už se dostane do fáze, kdy už jenom prudí. A to znamená, že v tom vztahu už se jako dlouho, dlouho něco vleklo, anebo že ta žena má třeba fakt těžký období. Ale co chci říct, že ty takzvaně jako negativní emoce vůbec nejsou k zahození, ale že jsou znakem života, živosti a vášně. A že i tohle se můžeme naučit využívat ve vztahu právě proto, abychom tu radost prožívali i v sexuální rovině. To si myslím, že je jedno z klíčových témat, se kterýma si drtivá většina vztahů prostě neví rady. Protože ty ženy se fakt potlačujou, spousta žen se potlačuje, chtějí být ty hodný holky, chtějí to udělat správně, chtějí být milí, chtějí být výkonný, chtějí být správný mámy, chtějí být skvělý milenky. A vlastně pro toho muže je to takový zrádný, protože ona vypadá velmi v pohodě a je tak snadno přehlídnout, že něco tam vlastně v pohodě není. A zobrazí se to až skrz to, že tam najednou jako vymizí ten život ze vztahu, vymizí ta vášeň, anebo se to pak začne zobrazovat o něco později, kdy se to už jako naschromáždilo v té ženě, že ona pak už najednou je jak fúrie prostě a furt je zahořkla a furt na něco nadává, jo, že se to jako překlopí do té druhé strany. No ale zase klíčem k tomu je, když mluvíme k mužům, tak klíčem k tomu je naučit se zacházet s těma veškerýma projevama té ženy a být přitom v klidu a stabilní, protože ta žena chce otestovat, že se od toho může opřít a že se mu může otevřít. Ať no už
jakkoliv. Já k tomu chci říct jednu věc. Ty to říkáš krásně, mluvíš za ty ženy, ale já musím říct, že spousta mužů, nebo vlastně ty páry, oni se hledají proto, ta žena si právě hledá takovýho muže, který jí nedává, protože ona tam má vlastně jakoby, jak to říct, potlačenost, hledá potlačenost, jo? Že vždycky je tam prostě nějaká jako rezonance. Nikdy to není tak, že super potlačená žena si najde jako úžasného, bohatého, nádherného miliardáře, který krásně tančí a investuje do environmentální turistiky, jo? Prostě, který je jako úžasný a ještě někde zachraňuje nějaký tučňáky před plastama, jo? Což je jako třeba, samozřejmě. A on si ji nenajde, on vůbec o takovou ženu nezavadí, protože on zavadí o ženu, která je taky otevřená, taky šťastná, taky živá a že miliardářka, jo? Vlastně vnitřně, jo? Jako divoká, živá, jo? A tohle to právě chci říct, že ta žena pak jde k tobě na program a kde narazí? Narazí doma, protože ten manžel, on prostě jako si diví najednou. Denisa jí řekla, aby měla emoce, tak ona jako je tak trošku jako projeví. Nemáte tam v programu nějaký takovýhle zprávy, že by ten muž najednou to pak začal zastavovat, nebo že by se toho jako bál, nebo že by jako utíkal, nebo že by tam jako víc nechtěl být? Ale víš, co je zajímavý, že překvapivě často jsem četla... Že to je obráceně. Ne, já jsem četla, muž ani neví, že nějaký program procházím a já mu to radši neříkám, protože on by to odsoudil. Až takhle. Což samozřejmě o tom mluvím právě. Mužů, který nás poslouchají, ale já si říkám, ježiš, ona má strach, že by jí muž nějakým způsobem vytknul, že se účastní online seberozvojového programu. Jo? No, že by se z ní stala bohyně třeba, nebo něco takového. Oni s tím mají dost problém, chlapi. A ten problém je, že ten muž není vycvičený, jak vlastně zvládat ty ženské emoce. My si tady přihříváme poličičku oslí můstek, protože právě na tom retreatu pro páry vlastně učíme, jak zvládat tyhle ty divoké emoce. Ale tohle to teď nebudeme vysvětlovat. Já bych se chtěl podívat na to, že ženské emoce pro nás, pro muže, mají obrovský benefit. Obrovský. To, že je lepší sexualita, to, že je větší vášeň, už říkala Denisa, o tom mluvit nechci. Ale já vlastně chci mluvit o takových dvou situacích, situace A a situace B, kdy ty vlastně emoce jakoby vznikají, oni vypadají jako úplně stejně, ale my můžeme tu ženskou emočnost využít. Já nevím, příklad třeba já teď často nakupuju a prodávám bitcoiny a tyhle ty věci, já si to nebudu popisovat, prostě bitcoin. A Hana, když přijde, moje Hanička, a je nasraná a prudí, tak vím, že nemám nic dělat prostě a má určitý typ nasranosti. To znamená, je to temná emoce, ano, mě to může naštvat. Teď já se tady snažím vydělat na náš nájem, prostě snažím se tohle snažím si s tím hrát, samozřejmě si s tím jenom hraju, že jo, protože jako to není žádný jako velký biznis pro mě, tomu nerozumím ještě. No a minule, když byla jako hodně nasraná, tak já jako sválně jsem to tam šupnul a 200 euro, jo, prostě bylo v čudu, ono to bylo 180, ale to je jedno. A pak jsem celou noc se to snažil prostě jako narovnat, ráno ona přišla a říkala, no, a jsi na nule, viď? Chápete, jo? Prostě takže ty její emoce můžou ukazovat na to, co my vlastně v životě máme dělat a nemáme dělat. To znamená, tomuhle my říkáme učení se, jako kdyby ta, nebo jako, jako ona kdyby byla přístroj, podle kterého můžete vlastně jakoby řídit ten let toho vašeho života. Jo? To znamená, že žena není, když je vlastně v té submisivní roli, v té jemné emoční, pravé submisivní roli, nemyslím ta submisivita, kdy jste otrok a nějaký dominant, ale v takové té submisivitě, že muž vede, vytváří ty bariéry prostě toho prostoru, kde se ta žena může pohybovat finančně, láskyplně, vytvoří ten dům a takové další věci. Samozřejmě ne všechno musí tvořit muž, ale vytváří vlastně jakoby ten prostor.
ta žena se v něm určitým způsobem jako pohybuje, jo, má tam ty emoce, a když ten muž třeba řekne, jedeme na křivoklát, a kdyby to byla submisivní otrokyně, tak prostě zbalí a jede na křivoklát, ale to nikdo dneska nechce. My dneska chceme moderní submisivitu, a to je, že ta žena má v úctě svoje emoce, je sama jako silná a prostě najednou někde vevnitř cítí, že je to nějaký divný. Znáte to? Je to takový divný. A tak to jako vyjádří. A pokud je ten chlap moudrej a není vůl, když je to trouba, tak se s ním pohádá, když jsme měli jet na ten křivoklát, co tady zase jako prudíš. Ale když je moudrej, tak se na ní podívá a říká, lásko, ty jsi nějaká nevrlá dneska. Ona, no, na mě jsem taková to. A tak on začne navrhovat další možnosti, jak by se to dalo jako změnit, ten stav, který se teď jako děje. To znamená, on je dominantní, ten, který řídí, navrhuje ty věci a nenavrhuje ty věci proto, aby byla ta žena šťastná, ale aby celek byl šťastný. To znamená celá ta rodina. Jo? A nebo se taky může podívat na internet a zjistí, že sněží, jako dneska prostě. Včera bylo krásně a dneska nám tady, Deniso, úplně sněží. Jako, chcete to vidět? Já ti to musím ukázat, protože to jako nechápeš. Jo? Já jsem teď v Kolinci, přátelé, a venku to vypadá, vidíš to? Vidím. Vidím. Jo. A tohle je v celé republice. Čekajte, je to tady. Takže se vrátím k tomu, že ten muž je vlastně takovej vedenej určitým způsobem a strašně moc to pomáhá v projektech. Když máte nějaký projekt, který je novej a chcete s ním jít ven a máte v tom peníze a je to nebezpečný, řekněte to svojí ženě v premenstruační fázi. A když to projde, tak je ten projekt super. Ale když jako neprojde, tak to samozřejmě bych vylepšil, ale nebudu se s ní hádat. No a pak jsou chvíle, na to se teď zeptáme Denisy, protože já už jsem mluvil dlouho. Deniso, asi tušíš, kam jdu. Jsou chvíle, kdy ta žena má emoce, které jsou moc silný, na toho muže je to jako strašně moc a vlastně nemají jakoby ani jako s tou situací i nic společného. Někdy jsou to třeba nějaké staré emoce, někdy je to nějaký trauma nebo něco takového. Jak my muži vlastně máme s takovouhle situací jako jednat, když za to nemůžeme, co se stalo, což se taky jako děje někdy. Ona je nevrlá, má nějakou jako fázi prostě nějakého splínu, jak jsi to říkala, někdy je toho jako moc. Jak vlastně té ženě pomoct, aby si jí uvolnili ty emoce. Já teď myslím na lásku, ale já si tady zatím přečtu, co nám píšou. No je to, jako, že když to řeknu vzletně a poeticky, tak je to láskyplná přítomnost a ženy určitě ví, co bych tím myslela. Ale pro tu ženu vlastně v tu chvíli to, co jí pomáhá se uvolnit a vlastně i transformovat ve výsledku ten charakter té emoce, kterou vyjadřuje, je to, čeho se často v té situaci nedostává. Protože když ta žena je taková intenzivně nepříjemná a zapnutá, protože ona vytvoří určitou uzavřenost v sobě, ve svém těle, napětí, ostrý hlas, takže ona působí odpudivým způsobem a vytváří to jako běž pryč. A mnoho lidí to udělá, prostě jde pryč. Jo? Nebo druhá varianta je, že se v tu chvíli nastartuje nějaká hádka, rozepře, argumentace a přejde to do té analytické, ale současně i emoční úrovně, kdy říkáme věci, nad kterými za tolik nepřemýšlíme. A je to velmi destruktivní, ať už v tom odpojení, anebo v tom boji, který může vznikat. No a co vlastně v tu chvíli je nejmoudřejší udělat jako muž, je ukotvit se v sobě a to není vždycky úplně jednoduchý, ale je to ten klíč, jako opravdu vstoupit do své síly, přítomnosti, třeba si i uvědomit, jako uvědomit si, co jsem v životě dokázal, uvědomit si, jaký jsem skvělý chlap, prostě uvědomit si svoji sílu. Sebevědomí, jsem vědomý sám sebe v té chvíli. Přesně, a vlastně tu ženu, pokud je to hodně emoční, tak po určitou dobu vypnout nebo nesledovat tolik ten obsah toho, co říká. O obsahu
je lepší si povídat, když jsme víc v klidu. Jo? Ale když je to hodně emocionální, tak už je dobrý nechytat se tolik toho obsahu, toho, co je řečeno, ale spíš vnímat tu emocionální vlnu ve formě takový jako energie, která z té ženy jde do všech stran. A změnit pohled v tomhle smyslu. Nejít po těch detailech toho, co je vysloveno a nezačít o tom argumentovat nebo nad tím přemýšlet, ale dívat se na ní. Jako v tuhle chvíli by bylo ideální, kdyby my jsme přestali používat slova a mluvili jsme nějakým nesrozumitelným jazykem ve formě spíš jako zvuku a gest, protože nám umožňuje víc vnímat energii jeden druhýho, spíš než obsah toho. To je hodně sci-fi, já jsem to slyšel. To musí být pro lidi strašně jako speciální, tahle ta rada. Prosím vás, nebuďte z toho smutní. Ta rada je z našich seminářů. Já jsem to chtěl právě jako lidem vysvětlit, že ty jsi to říkala, ten gibberish. My používáme, když chceme vlastně jako lidi nastartovat na tom semináři. To je speciální technika, proto o tom Denisa mluví. To není jako, že by to člověk mohl v klidu používat, když s tím nemá zkušenost. Jo? Ale když už s tím máte zkušenost, a vlastně dovolíte si pouštět ty emoce, ale zase musíte jet tak na 60-70%. Když jste na 90 nebo na 130, prostě tak samozřejmě tyhle ty věci nejdou. Ale já jsem ti do toho skočil. Je to takový speciální jazyk, říká se mu gibberish. A má takový dělat horobu. Ale tam jsem jako nemířila úplně, i když máš pravdu, že tohle se dá využít ve chvíli, kdy už je tam to vědomí. Ale spíš, kam jsem mířila, je přestat poslouchat obsah a víc vnímat jenom právě ty gesta, ten zvuk, tu energii, což trošku umožní podívat se na to s takovou jako zvídavostí a otevřeností. Jo? To je klíčový, vytvořit tam takový postoj určitý otevřenosti namísto uzavřenosti, kterou ten stav té ženy běžně vytváří. A ono by se to dalo rozvést dál, ale spíš je to, my tomu pak říkáme, cirkulace emocí a je to něco, co z mýho pohledu, aby bylo pochopený, vyžaduje i praxi, pro kterou tady úplně nemáme prostor v rámci toho povídání. Ale ten základ je ukotvit se ve svý síle a vytvořit takový jako láskyplnou otevřenost vůči té ženě. A to je to, co tu ženu uvolňuje. To je to, co vlastně i změní ten charakter toho, co ona vyjadřuje. A kdy ona vlastně povolí ve výsledku to napětí, který v sobě má a my se můžeme dostat k tomu zblížení. Co bych ještě vypíchla tady z toho, je, že máme, že důležitý jsou jak komunikace, tak emoce. A my často děláme tu chybu, že se spolu snažíme komunikovat a jako vyjadřovat obsah něčeho, co chceme říct, ve chvíli, kdy jsme strašně emoční. A tyhle věci by bylo dobré oddělit a vlastně komunikovat ve chvíli, kdy máme ten adrenalin trošku níž a ještě jsme schopni naslouchat jeden druhýmu. A ve chvíli, kdy už máme hodně toho adrenalinu a jsme hodně emoční, hodně dynamický, tak se nesnažit řešit nic zásadního a spíš jakoby jet po té energetické vlně. Ale ty jsi možná mířil ještě někam jinam, takže když tak řekl, já jsem mířil k takové úplně jednoduché technice, to pak můžeš holkám klidně přidat tady do toho, která mě úplně nejvíc funguje ve vztahu a naučila mě Hana a je to kombinace našich technik z retreatu. A to je, když je žena hodně jako naštvaná a vlastně po tobě jako útočí, tak za prvý si musíš říct, že ji miluješ, protože jinak vlastně nemáš žádný důvod se dál angažovat tady v té hádce, že jo? To bys jako odešel prostě. Ale protože ji miluješ a víš, že ta žena sdílí něco, že tomu třeba jenom není rozumět, tak vlastně já se snažím po ní zopakovat to, co ona vlastně říká. I když je v těch největších emocích a v tomhle tom taky třeba říkám, tobě přijde, že teď jsem se choval XY a fakt se to snažím jako pochopit. Když mi to jde, samozřejmě mi to taky někdy nejde, že jo? To prostě, když ženu miluješ, tak ona tě vždycky vytočí, i kdyby si byl David Deida, který taky říká, že jeho žena ho dokáže vytočit. A tenhle způsob, kdy to jako zopakuješ, tak obrovsky ubere páru v té její emočnosti, protože žena potřebuje být cítěna. A co často je, že ten chlap často cítí víc sám sebe, než tu ženu,
protože je naštvaný, protože supí, protože říká, já tohle nechci, já. A to vytváří ještě větší množství těch emocí na té druhé straně, protože ta žena, aby byla polarita mezi partnery, v práci je to jinak, já teď mluvím o polaritě mezi partnery, sexuální polaritě, tak jeden musí být ženský ten partner a druhý musí být maskulinní ten partner. A často ty hádky vznikají, aspoň na mých konzultacích to řeším, prostě, že ty hádky vznikají, protože se depolarizuje ten vztah. A často tam není ani důvod jakoby tolik v těch slovech, jak říkala Denisa, ale je to jako ten důvod, že ta žena se necítí dobře v tom vztahu milovaná. Si zapište, necítí se milovaná, necítí se sexy, sama se necítí sexy. To znamená, necítí se viděná, jako, že vás vzrušuje, ale zase to musí být určitým způsobem, protože když se na ní díváte, tak jak říkáte, wow, ty jsi nádherná, tak zase se dívám jenom sám na sebe, že já mám ten prožitek. Vy vlastně potřebujete se k té ženě chovat tak, aby ta energie tekla k ní. To znamená, že vy jste jako zrcadlo, vy vidíte, vy jste takový jako otevřený a vlastně zaplavujete tou láskou. A ona, když třeba řekne nějaké věci, které vás zraňují, tak ty vlastně se na to můžeš podívat. A teď mluvím o velmi specifickém případě, který se často lidem nevede, ale jak jsem teď dělal to vysílání do té mužské skupiny, tak tam třeba psal Honza Staňkovič, říkal, že prošel spoustu našich seminářů a právě tyhle ty věci on dělá, že se jako vlastně procítí do té ženy a říkal, že ten vztah je úplně na jiné úrovni a vlastně ty tím, že ji vidíš a seš jako láskyplně s ní a tolik tam netlačíš tu svoji osobu, aby jsme byli vyrovnaný, já něco řeknu, ty něco řekneš, já umeju nádobí, ty umeješ nádobí, já nebudu vysávat, když jsi mi to řekla, jo, takový jako uraženec, který jako je tam furt na stejno, ale je tam jako muž, to znamená, dělá ty věci jako z hloubky, když je třeba vysá, tak vysaje, když vidí nádobí, tak ho umeje, když ho nechce mít, tak řekne, lásko, já to teď mít nemůžu a ona s tím nemá žádný problém, protože on je vědomý kolem tohohle toho všeho. Takže vrátím se zpátky k té hádce. Když je ten muž vědomý kolem té ženy, vidí, co se v ní děje, tak to může pojmenovat, i když ta žena říká třeba, že je vůl. Tak on řekne, aha, já jsem byl dlouho na Facebooku, viď? A ona, no, a ty, ok, už jsem tady. A ta její křivka najednou začne jít jako dolů a ty najednou víš, že to je ono, že jsi byl málo v tom vztahu, ale je spousta mužů, kterým vadí, že ta žena jim připomíná, že tam jsou málo, chápeš? Oni mají pocit, že mají mít svobodu. Stejně jako ona má tu svobodu, tak oni taky mají mít svobodu od ní. Jo? Že ta žena jakoby chce moc být s nima. Jenomže to je základní nepochopení vztahu. Žena potřebuje být pořád ve vztahu. Feminimní bytost je láska a ona potřebuje pořád všechny věci jako dělat v nějakém propojení. Musí cítit, že na ní trochu jako myslíš. To jí vyživuje. To vyživuje ten vztah. Když ten muž se jako odpojí do Facebooku, tady zrovna já to použiju, jo, oni utíkají v mém případě k počítači, myslím, že občas čekají v koutku a že to přejde a budu zase normální. Od téhle situace, já přesně teď mluvím o téhle situaci, protože ten muž se jakoby stáhne a čeká, že jí odejdou ty emoce. Ale ona ty emoce má proto, že chce víc lásky. A ten muž, když není zralej, tak má pocit, že to je manipulace a tlak. Ještě jednou to zopakuju. Muži, který nejsou zralí, mají pocit, že žena na ně vytváří manipulaci a tlak, když chce lásku. To znamená, když na ně útočí, když je divoká, když je zlá, podle nich. Některé ženy podle těch mužů i lžou, protože řeknou něco jiného, než říkali před chvílí. Ale ona to teď tak cítí. A když ty seš moudrej, tak se jí podíváš do očí a řekneš, aha, jo, nikam dneska nejedeme. Nebo jo, nestíháme, musíme jít rychlejš. To je třeba u nás, jo. Nebo aha, tak jo, tak já to jdu udělat. A úplně najednou jakoby cítíš, že skrze ní mluví ten prostor. Nebo já nechci to říct, nechci být žádnej ezoterik, ale jakoby ta žena je moudrost a když ji miluju, tak mě to vlastně může úžasným způsobem pomáhat v duchovním rozvoji, jako v tom seberozvoji,
kdy ona mi ukazuje na moje ego, vždycky přesně na ty věci, kde jsem jako slabý, kde naše rodina nefunguje, tak ta žena jakoby automaticky ukazuje. Ty by si mohla říct 150 věcí, které si poukázala u svého Pavla, aby on se jako změnil. A on za to je jako vlastně vděčnej, že jo, začal pracovat na počítači, už dneska řídí auto úplně super, pamatuješ, jo, jak mu to nešlo. A najednou, jakoby skrze tu ženskou intuici, si ho vlastně jako rozšířila do míst, kde on jako nebyl. Teď jsem mluvil strašně dlouho, promiň, a ty si dlouho držíš myšlenku, no, já to na tebe vidím. Ani tak... ne, ani ne, ale já přemýšlím zase nad tím, že na té druhé straně, s čím se taky často setkávám, je, že ženy sami sebe vytrénovali a často už skrz to dětství a rozpívání. Vlastně dávat jako ty svoje impulzy zpátky. Jo? Že tam je taková silná ne sebe důvěra vůči tomu, co cítím. No, že já vnímám svoji velkou roli v tom, že ženy učím, aby znovu začaly důvěřovat sami sobě a svýmu tělu. Jo? Protože s čím se velmi často setkávám, že ta žena si stokrát zdůvodní, proč to, co cítí, je špatně a to, co si myslí, je špatně a proč to, co chce udělat, je špatně. Jo? Že vlastně sama sebe dostává do takové paralýzy, kdy si nedovolí volně vyjádřit nebo požadovat to, co cítí, to, co chce. A to zase vlastně najednou tomu muži chybí ten materiál, se kterým může pracovat, jo? Že to, co ty říkáš, pokud ta žena je v sobě zacyklená a spochybňuje sebe sama, tak tam jako vlastně najednou není z čeho číst. Jo? A pro ženy v tomhle bývá klíčový uvolnění, protože to držet zpátky svoje pocity sebou nese napětí. Takže tam je to napětí, že já sama sebe potlačuju, sama sebe stlačuju, sama sebe předělávám do něčeho, co nejsem a necítím. To se děje často na ženské straně. A uvolnění je to, co vlastně najednou dává ven to, o čem mluvíš. Ty spontánní reakce, tu ženskou moudrost, o který mluvíš, která se začne projevovat z uvolněného těla a s uvolněnýma emocema. Protože to je spontánní. To je spontánní reakce, že jo? Ty říkáš jako muž, zeptáš se něco na té ženy a ona ti jako zareaguje z toho prostoru té moudrosti. No jo, ale to ta žena udělá, pokud si nezvykla spekulovat o všem, co jí napadne, že už se od toho vlastně úplně oddělí. Jo? To udělá ta žena spontánně, takový jako hele, je to dobrý projekt a teď tam přichází ta spontánní reakce, ten spontánní projev, nebo půjdeme sem na večeři, zahneme tady, jo, že to můžou být jako drobné věci toho života. A když je ta žena v uvolnění a spontaneitě, tak tohle funguje. Takže to je vlastně na obou těch stranách, kdy já ženy podporuju v tom, aby se uvolnili, aby důvěřovali tomu, co cítí, aby znovu vlastně se ukotvili sami v sobě, což je základ spokojeného vztahu. A můžu ti říct, že ty ženy to fakt jako vidí. Jo? Že oni, a někdy jsou strašně překvapený. Že říkají, já jsem byla zvyklá, že jsem celý život se vlastně jako věnovala těm ostatním, takový to, že jsem se jako obětovala pro ty rodinu, aby se manžel měl dobře, aby se děti měly dobře, abych jim vyšla vstříc v těch jejich potřebách. A nám se strašně zlepšil vztah a rodina ve chvíli, kdy já jsem se začala starat o svoje vlastní potřeby a naplňovat je, jo. A jako to je nádherný, když ta žena pochopí, že je fakt nesmírně důležitý, aby ona opečovala v první řadě sebe, což jí dá to potřebné uvolnění a lehkost. A každý muž vedle chce mít ženu, která je v uvolnění a v lehkosti, která není v pnutí nějakým a nevytváří pnutí, ale je taková jako bezprostřední a spontánní a šťastná, jo. Takže tohle je nesmírně důležitý pro ženy pochopit, že ta péče o sebe sama, která se projevuje i tím, že já naslouchám a důvěřuju svým pocitům a projevuju je, a to znamená naslouchám svýmu tělu, vnímám svoje tělo, pečuju o svoje tělo. Takže to je velký dar i pro ten vztah a rodinu, že to není nějaký sobecký počin. A většinou tohle jako naprosto magicky začíná
měnit i tu vztahovou dynamiku, kdy ta žena najednou zjišťuje, že od svého muže dostává to, co si vždycky přála, že najednou má tu jeho pozornost, že on se jí věnuje, že jí z ničeho nic obdaruje, že jí z ničeho nic dá posu, že jí něco hezkého řekne. Jo? Takový ty věci, po kterých ona toužila a co si přála. Takže se najednou začínají v tom prostoru objevovat skrz to, že ona začala dávat péči sama sobě. A tohle vlastně chci říct pro ženy i pro muže, aby si toho byli vědomí, protože ne každý muž se s tou uvolněnou ženou setká. Jako mnoho mužů se setká s tou verzí té přiškrcené ženy, která se strašně snaží, protože se tak natrénovala za celý ten život, že se musí snažit a makat a všechny ostatní, aby byli šťastní a tak dále. A zase, pokud muže zajímá, jak podpořit v té ženě to uvolnění, tak je to ta vědomá, láskyplná pozornost. Mě by zajímalo, jak ty muži vysvětluješ tvýma slovama, jak to jako mají udělat tu vědomou láskyplnou pozornost. Co to znamená v praxi života, v praxi těch každodenních situací? To je strašně těžký. To i samozřejmě pro mě to je tak, protože dokud nejseš realizovaný nebo možná osvícený, tak to prostě nemůže ti úplně jako fungovat. Vždycky tě může trochu jako rozhodit ta druhá bytost. Ať už to jsou děti, ať už je to někam špatně běžící pejsek prostě, nebo kočička, co dělá něco jiného, nebo prostě peníze jdou nahoru a dolů, šéf v práci. To je jedno, jakoby cokoliv, co tě vlastně jako rozhazuje v tom životě, můžeme shrnout tady do toho. Jo. A já si vždycky můžu udělat takový uvědomění, takový odstup, takový jako podívání se na tu věc jakoby zvnějšku. Jo. Jak říká Albert Einstein, tak my tu situaci nikdy nevyřešíme z toho daného levelu. Jo. To znamená, když ta, třeba ta žena něco jako po něm chce a teď on řekne, že nechce, tak je to jojo, ne, ne, jojo, ne, ne, jojo, ne, ne. A prostě tahle situace, já vždycky říkám těm párům, když se hádáte, nikdy nikdo z vás nevyhraje. Buď oba prohrajete, nebo oba vyhrajete. To je strašně důležité. Když se dva jako hádají, když jsou v té energii té hádky, tak tam nikdo nemůže jakoby vyhrát jako jeden a ten druhý teda jakože promiň a já jsem jako prostě, ne, vždycky je tam ta energie toho úbytku u obou. Prostě nikdy to není jako, že by v té hádce, v páru vznikla nějaká, jakoby, to je stejně jako ve válce, taky vždycky přijdou v obě ty strany, vždycky se říká nech je válčit a pak si sebere to jejich území, že jo, prostě to je ve válce. A stejně je to v tom vztahu, to znamená, že já vždycky říkám, že je třeba se podívat nad to a z té strany se podívat a uvědomit si, co ta žena vlastně po mně opravdu chce teď, co je zatím, co je v té hloubce a já už musím nějakou dobu s tou ženou být, abych dokázal vlastně do toho jít. A tohle to je, vy tomu říkáte láskyplná pozornost a my tomu říkáme přítomnost. My tomu říkáme, jako že jsi pozornej, přítomnej tady a teď, jako že jsi prezentní v tom vztahu. Je to mnohem, je to trošku jakoby pro nás, pro chlapi, jiný slovo, než co vy tam jakoby nám říkáte. Protože vy, totiž když nám říkáte, aby jsme dělali láskyplnou pozornost, tak velmi často muži v láskyplné pozornosti vypadají jako synáček, který se dívá na svou maminku. Dívej, tak jako ahoj, láskyplná pozornost, jo, jsem takovej debil. Nebo je mi 9 a těším se, že maminka si všimneme láskyplné pozornosti. To není to, co ženy potřebují. Ženy potřebují úplně jakoby jiný typ té pozornosti. A samozřejmě ne vždycky ve vztahu dokážeme být v této přítomnosti. Já sám u sebe si často uvědomuji, že jsem taky v tomhle s tom jako zamilovaným, potřebuji koukat na to její super risotto, který jsme dneska měli, jako úplně výborný teda zrovna. Jo. A to jsou takové věci, které jakoby trochu depolarizují ten vztah, když vy tak jako strašně jásáte a jste strašně jako nadšený. Na druhou stranu spoustě žen aspoň tohle stačí, jo? Že ten muž aspoň jakoby něco řekne, což je jako strašný. Já teď mluvím o takovém levelu, kde už tohle to děláte často, kde už je tam velký respekt mezi váma, kde si sdělujete ty věci, opakujete to po sobě, kde muž, když leží se ženou, dýchá stejně jako ona, aby prostě cítila tu pozornost, kde když prostě je tam určitá jako nervozita v tom vztahu, tak jí vědomně řeknu, lásko, já se teď necítím, teď nemůžu, jo, a je to jako jasný, jako že si musím dát vlastně do takové rovnováhy,
to, že si ty věci sděluju, to, že pro to mužský je to jako naplněný, je to v tom vědomí, a kdy jdu do těch emocí, že ji prostě jenom obejmu, že tam s ní jsem, tady prostě píše krásně, já to sem pošlu, přesně stačí, já mám tady počítač, proto tam koukám, jo, přesně stačí, aby tam ve chvíli emoční bouře jen byl, nejhorší reakce muže je protiútok, jo, to znamená, když ten, vidíš mě dobře, nestrácím se? Vidím tě dobře. Jo, dobrý. Takže to nejhorší je prostě ten protiútok, jak jsme se tady o tom vlastně jako bavili, a že velmi často, to je strašně zajímavý, Deniso, jo. Že když my neděláme nic, ale jsme tam přítomní, jo, to je taková jako zvláštní věc na pochopení pro toho muže, že on nemusí dělat to doing, ale how to do, jo, jak tam jsem přítomný. Ne je to dělání, ale to, že tam jako jsem. A když prostě na něco myslím v té chvíli, tak ta žena nemá pocit, že tam jsme. To znamená mysl, přemýšlení, že jsem v práci, že na někoho myslím, na děti, tamhle, tohle, to. Tak ta žena nemá pocit, že jsme jako prezentní v té chvíli. Ale na toho muže, to může být pocit, že ten muž má zase pocit, že ta žena po něm něco chce, že on nemá tu svobodu. Takže je třeba, jakoby, aby muž si tu svobodu dával ve chvíli, kdy není s tou ženou, aby byl jako vědomně opravdu v klidu, dal si prostor pro to nic, jo, jdeš někam? Ne, já si přesazuju. Ano. A že prostě ten muž potřebuje ty chvíle, kdy se jako nic neděje, jo, kdy je s mužema, kdy po něm nikdo nechce žádnou emoci, ani aby řešil něco, prostě tam jako je sám za sebe, ať už je femininní, maskulinní, to je úplně jako jedno, tenhle ten klid my v životě potřebujeme. A když ho jakoby dobydeme si a přijdeme s tímhle do té rodiny, tak je to velmi ukotvující pro ty ženy. Jo? Oni najednou můžou dělat věci, které dřív nemohli. Protože žena potřebuje mít ty emoce, aby byla šťastná, aby to mohla říct, já nevím, třeba dneska jsme měli to risotto a já jsem se jako ptal na něco a ona říkala, není to dobrý? A já jsem říkal, ne, je to jako výborný, že jako ta žena často, první otázka je, že udělala chybu, jo. To se mi velmi často jako děje, nebo vidím to jako u žen, že prostě oni jako první čekají, že udělali něco jako špatně. A zajímavé je, že často muži to mají obráceně, že jakoby muž, když je někde něco nějaký nesoulad, tak první viní ten venek, jako ty seš tohle a tohle, někdo je blbej, vláda je blbá, jo. Takže je zajímavý, že i v tomhle tom máme určitě jako rozdílný pohled na ten svět. A já bych opravdu radil ženám, abyste míň si mysleli, že jste špatně. Abyste si jako rovnou mysleli, že jste jako dobře. Celý. Teď si to někam řekněte. Řekněte si, jsem celá, úžasná. Není třeba na mě už vůbec nic měnit. Jsem perfektní žena. Jsem nádherná, jsem sexy a už není třeba mě vylepšovat. Jsem úžasná. A můj muž mě může milovat takovou, jaká jsem. Věříte tomu, že vás může milovat přesně takovou, jaká jste. A to prostě najednou ve vás začne jako vibrovat, že tomu jako nevěříte. Ne, já se musím nějak upravit, já musím něco. Ale my vlastně jako chlapi, my potřebujeme, abyste byli šťastní sami se sebou. To je tak úžasný, když ta žena je taková jako zevnitř vyzdrojovaná, nebo jak to jako říct, jako že máš ten zdroj sama v sobě a najednou jsi vlastně jako taková fontána a kdykoliv k ní jako přijdeš, tak těm svojí energii to ještě jako zvedneš, tu její energii. Že to jako je v obou straně pozitivní. Dává to smysl, co teď říkám? No, já ještě myslím na to, že vlastně jako, že v tom posledním roce víc než kdy jindy řeším to téma, že jo, rozchodu a který se nějakým způsobem vyustřili, zahustili, prostě je to tlakový období a tlačí to i na ty vztahy. A co je takovým společným ukazatelem většiny těch rozchodových příběhů, je, že jsme v tom vztahu zapomněli každý na sebe sama. Jo? Že jak ta žena, tak ten muž, ale taky. Jo, přesně. Udělali tolik věcí pro ten vztah nebo pro tu rodinu, jo, v tom nejlepším, nebo s tím nejlepším vědomím, jakože v té víře, že to je to nejlepší, co se může stát, já dám stranou svoje potřeby, já dám stranou svoje pocity,
jenže to je bohužel to, na co ten vztah začne pak dojíždět, dřív nebo později. No. A právě proto někdy ty krizové okamžiky, takový ty pocity toho vyhoření, odcizení, nejsme pořádně jeden s druhým, je mezi náma chlad, nerozumíme si, a vášeň tam není, tak ono to samozřejmě většinou začalo vznikat mnohem, mnohem dřív, že tenhle stav, který popisuju, má často takovou delší historii. A ta historie má pojítko, že já vlastně dávám stranou sebe sama. A to dělají oba, často oba dva, jo. A jak už jsem to říkala na začátku, žena, když dá stranou svoje pocity, tak je najednou mrtvou v tom vztahu. A zase muž, když dá na stranu svoje potřeby, tak i v něm vzniká taková jako frustrace a pocit nesvobody. Potlačená a, zlost taky často je z toho, no, taková. No a když to trvá dost dlouho, tak my si pak jako už vzdáme tu představu, že bychom to mohli v tom stejném vztahu znovu cítit. A myslíme si, že tím klíčem, abychom se zase cítili v životě šťastně, je ze vztahu odejít. Jo. Ale docela často je i tohle taková iluze. A my bychom udělali mnohem líp, kdybychom začali pečovat o ty svoje potřeby už během toho, co v tom vztahu jsme. Takže někdy ty rozchodové stavy jsou takový jako silný zatřepání s náma. Probuď se a začni pečovat o sebe sama. A ty rozchody to evokují hodně, protože dřív nebo později, že jo, já tam najednou mám tu myšlenku, aha, tak co je ten můj život bez toho partnera nebo bez té partnerky. Jo? A já do toho života potřebuju dát něco, co mě bude dávat smysl, co mi bude dělat radost. A to je ten okamžik, kdy my se znovu vracíme ve výsledku sami k sobě, ke svým skutečným zájmům, který jsme třeba ani za celý život pořádně neobjevili. Jo? Že někdo prostě vstoupil do toho vztahu. A vlastně je to taková ta historie toho potěšit ty ostatní v tom životě a dělat ty věci správně, takže někdo ve 30, ve 40, v 50 najednou začne zjišťovat, o co mi vlastně jde v tom životě, co mi dělá radost, co mě naplňuje. A když si na tohle odpovíme a začneme vlastně mít ten svůj vnitřní zdroj radosti, tak to je pak i to, co ten vztah může znovu vyléčit, no, protože my do toho vztahu najednou vracíme tu svoji lehkost a záři a sílu vnitřní. Energii dáváme do vztahu, přesně tak. Přesně, no. Já totiž jsem si, no, promiň. No, a jako těžko říct, kdo tohle dělá víc, jo, protože dá se říct, že my ženy máme takovou jako větší historii toho pečovat o ty vztahy, jo. Ale věřím, že hodně mužů se už od malička taky vlastně učilo pečovat o ty vztahy, vztahy v rodině, vztah s maminkou, vztah tak jako vyžehlit, jo. A prostě může to vytvářet zdánlivý klid ve vztazích, ale v obrovský prázdno. A my dřív nebo později stojíme před tím, co teda, čím má být prosycený ten můj život, aby mě bavil, aby v něm byla radost, aby tam byla energie a šťáva a nezávisle na tom partnerovi nebo partnerce. A když se tady toho začneme dotýkat, tak to je i něco, co pak najednou vleje i tomu vztahu energii, že najednou je tam ta živost, která ale vyvěrá z toho každého partnera individuálně, dá se říct. No. Mně přijde, že když tohle člověk nemá, vlastně jakoby i ten určitý zdroj toho štěstí vlastního, jo? Znamená, my to jako potřebujeme, my totiž nemůžeme naklást na toho partnera všecko svý štěstí. To prostě jako nefunguje. Já se samozřejmě setkávám s tím, že to je jako vyrovnaný, že jsou partnerství, kde ženy víc nakládají, jsou partnerství, kde muži víc nakládají, ale vlastně to jako nefunguje a mně to přijde, že jako kdyby to byly dvě powerbanky, které si jenom vyměňují to množství energie a prostě po určitým čase ta energie jakoby vymizí v tom vztahu. A my vlastně musíme čerpat tu energii i zvenku. Taky se říká, že když muž jakoby nevědomně nebo když se jako uřízne od té sexuální energie směrem ven, to znamená, že jde třeba venku a jsou tam hezký holky a on si to jako vlastně nedovolí vnitřně se s tím jakoby
prozářit, to neznamená, že máme milenky, o tom vůbec nemluvím. Ale mluvím o tom, že ta sexualita je přirozeným způsobem živá, protože my jsme prostě otevřený bytosti, my jsme živí. A když si jako tohle nedovolíme a nějaká velká žárlivost třeba na druhé straně u té ženy způsobí, že ten muž to jako potlačí, pak najednou z toho máme porno, jo, protože on vlastně jakoby potlačí tu část. A je hrozně jako zajímavý, že tyhle ty sexuální témata, které jsou potlačený, tak jako opravdu hodně vykrádají tu sexualitu z toho vztahu. Jo? Že já se hodně potýkám s otázkama od mužů, co vlastně dělat s pornem, protože to porno určitým způsobem nám dodává jako na té mužské straně velmi spoustu jako velmi jednoduchých. Je to takový McDonald's, jakoby v sexualitě je to McDonald's v určité meditaci, protože je zajímavý, že jedna z věcí, proč jsme tolik závislí na pornu, a nevím, teď si to budeš vědět, je, že jsou muži úplně přítomní. To je zajímavý. Když koukáš na porno, no, medituješ, že máš vlastně jakoby stav mysli a právě tenhle ten stav mysli, to už znají buddhisti, je velmi, tam je přítomno velké množství endorfínů. Kdo meditujete, kdo děláte mindfulness, kdo děláte nějaký buddhistický praxe nebo něco takového, tak víte, že po určité době, když řeknete třeba 100 000krát Om Mani Padme Hum a představujete si tu meditaci, tak se dostanete do blaženého stavu. A právě to porno, ono určitým způsobem vytváří i tyhle ty jakoby slastné věci. To znamená, říká se, že ta sexualita vlastně v té hlavě začne zavlažovat celé to tělo. Místo toho, aby... A tím se mění neurologie, nebo vlastně říká se tomu v angličtině neuroplasticity toho orgazmu, který vzniká vlastně v těle a té zdravosti. Protože normální muž, který žil před 100 000 lety, šel pralesem, šel lesem, potkal ženu. A jakoby z toho těla vyšla ten impuls toho vzrušení. Jo? Bylo tam vzrušení, které šlo do toho těla, on se s ní chtěl milovat, chtěl s ní chodit, nebo to byla jeho žena, nevím. Ale ten impuls šel ze spoda nahoru. Bylo to celý. Dneska často muži mají problém s erekcí, mají problém s výdrží, s předčasnou ejakulací, protože ten impuls jde od zhora dolů, jakoby z hlavy do těla a ten penis samozřejmě neposlouchá, protože vždycky to bylo tak, že nejdřív dal penis impuls v hlavě a hlava se ho vlastně naučila jako korigovat a posílat tu energii, propojovat ji se srdcem, kamkoliv jinam. Ale dneska vlastně my máme problém s tím, že spousta lidí jsou takzvaný asexuálové, jsem se teď dozvěděl nově, a že vlastně je potřebuje jenom porno a vlastně manželku už jako nechtějí, protože to je problematický. Ona má emoce, ona to chce, kdy ona chce, jo, chce to jako dlouho, chce po něm něco, prostě. A on vlastně už by chtěl být rád v nějaké svojí ulitě, něco si jako dělat svýho, pak se toho napětí jenom zbavit, jo. A tohle se nám teď bude dít víc a víc, jo. Prostě to jsou věci, které se jako dějou. Pak mi píšou chlapi, že to porno jim způsobuje, to je jako jiný typ, myslím asexuála, to je člověk, který už je s tím v pohodě a už vůbec nechce žádnou ženu, ale normálního chlapa, který prostě tu a tam má, protože jsem si kopnul tady do toho, tu a tam má ten vztah s tím pornem, jenomže on často... Jakoby třeba ta žena je v ovulaci a on cítí to vzrušení a vlastně zbaví se toho semene ven, té síly, která tam je. A najednou přijde ta žena večer a on už nemá dost ostrosti a dost síly na to, aby se s ní pomiloval. A ta žena cítí, že ten muž jako kdyby unikal ze vztahu. Jo? Že on tam jako není, protože on je pak radši dlouho. Třeba mi psali ty ženy zase. Jo? On je dlouho na Facebooku, čeká, až si půjdu lehnout a usnu. Jo? To znamená, on jakoby... Často ten muž jakoby vytvoří určitou slabost v sobě, třeba skrze nějakou žárlivost, která tam byla dřív, skrze silnější ženu, skrze to, že on se dělá jako hodnější a chtěl být fakt jako milej, tak jakoby vytáhl z toho vztahu tu svoji divokost, tu svoji pozitivní agresivitu, myslím, jo, takovou tu jako tu pěknost prostě toho chlapa a vlastně jí dá do toho porna. A ta žena pak má najednou pocit, že ten muž tam jako není, že jako propadne skrz něj, jo. A ten muž to cítí taky a vlastně propadá depresi z toho a díky tomu se pak ty věci jako oddělujou a může se stát, pak je ještě jako další možnost, že ten muž si najde milenku, sekretářku, někoho jiného, kdo je vlastně zase jako milej oproti té ženě. A najednou
to jako zase chvíli jako funguje a ta žena si pak najde milence. A to jsou ale formy, které nám, myslím dvěma, jako nepřijdou, že jsou jako dobrý a že můžeme na tom pracovat jiným způsobem. Takže kdyby vás zajímalo, jak pracovat s pornem, tak to je jedna z věcí, kterou plánuju, že budu mít program právě o pornu. Takže pište mi klidně jako do komentářů, já si vás někam schovám, nebo mi spíš pište zprávu, jo, pište mi zprávu, kdybyste s tímhle měli problémy, tak čekám tak do měsíce, že budeme mít program právě takovýhle jako facebookový, stejně jako mám teď to vysílání, tak bude právě o tom, jak zvládat porno. A jedna z těch nejdůležitějších věcí, jak zvládat porno, je o tom, co jsme teď Denisovou v dobu se bavili, najít, co mě v životě jako živí vnitřně, co mě baví, co jsou ty věci, kde mám vášeň vlastně v tom životě. Jo? Že ona ta vášeň jakoby odejde do toho porna, protože to je jakoby jednodušší. A je zajímavý, že dneska na pornu jsou závislí i ženy. Já myslím, že to je jako velký... Ty jsi zmínil toho muže pravěkýho, jo? Ale mě tam naskočilo, že to samozřejmě byla doba, kdy my jsme měli nesrovnatelně větší spojení s tou přírodou, s tou vitalitou toho prostoru, který nás obklopuje. A to je dneska masivním způsobem stlumený. A jednak vliv moderní doby, teď jako extrémní vliv těch covidových opatření, které nás opravdu izolujou, nejenom od sebe navzájem, ale pro mnoho lidí, to znamená i izolaci od přírody, odkud vlastně ta vitalita je a kde se přirozeně aktivuje naše tělo. Jo, ale mnoho z nás žije takový životní styl, kdy my přirozeně aktivujeme svoje mozky a ne tolik ty svoje těla a nacházíme se v prostředí, který v sobě nemá tu vitalitu, tu živost, která nutně ovlivňuje naše tělo, aby přirozeným způsobem fungovalo a reagovalo. A já teďka ještě se znovu vrátím vlastně k tomu tématu toho dnešního dne, protože já bych řekla, teda to není téma jenom dnešního dne, to je takový hodně výrazný téma i v naší společné práci. A sice to je, jakým způsobem vytvořit v těch vztazích víc radosti, víc štěstí, víc lásky, víc vášně, ať už je to vztah, který je docela fajn, ale říkáte si, tak jako mohlo by to být ještě lepší, což si říkají minimálně ženy, jako hele, je to dobrý, ale mohlo by to být lepší. A nebo je to i ten vztah, kdy si říkáte, tyjo, tak má to ještě vůbec cenu, budeme to ještě vůbec jako zkoušet a teď máme ty děti spolu, tak jako rozejít se je blbý, ale nerozejít se je taky blbý. A vlastně si říkáte, jak to udělat, abyste v tom životě byli šťastní, když už nevidíte moc východisek a jak ten vztah dostat z krize. Jo? A co já vnímám, že je hodně... Častou příčinou té krize jsou jednak ty věci, o kterých už jsme dneska mluvili, že se potlačujeme. Jako ženy potlačujeme svoje skutečné pocity, potlačujeme svoje tělo, nevyjadřujeme, co se nám nelíbí a nevyjadřujeme, co se nám líbí, nepečujeme o to, na čem nám záleží. Jo, to je strašně důležitý a to je, řekněme, taková individuální cesta a pro muže by se to dalo shrnout podobným způsobem. Pro muže, tam vnímám jako hodně výrazný prvek i zpevňování vlastní síly, protože někdy se váš životní osud postará o to, abyste se posílili tím, že procházíte fakt těžké věci, těžké zkušenosti, ztráty a tak dále. A to znamená, že přijdete o někoho, přijdete o něco, někdo vás zradí, jo, a tak dále. A tak to jsou jako těžké zkušenosti, které vás ale znutí zmobilizovat svoji vlastní sílu, což je pak obrovský benefit ve vztahu, protože vy víte, že když jste překonali nějakou těžkou věc nebo když jste dokázali nějakou velkou věc, tak to, že vaše žena trošku prodí, vám už tolik nevadí. Jako když tohle něco ve vašem životě není, o co se můžete opřít. Takže pro muže je to určitě kultivace vlastní síly a včetně té fyzické síly, protože když máte pevné tělo, pevné svaly, tak ono vám to dává takový pocit stability, který je větší, než když máte ochablý svaly. Jo? Že jako není na to nutné jít jenom tak sofistikovaně, prostě už jenom to, že moje tělo má sílu a je pevný, tak to je něco, co mi dodává pevnost i do dalších oblastí života. No a když pak jdu k tomu vztahu jako takovému, tak tam je zpravidla důležitý opečovat
když to hodně zjednoduším, tři úrovně. To jsou komunikace, komunikační záležitosti, emoce a intimita. A všechny ty oblasti jsou navzájem propojený samozřejmě. Co se týká komunikace, tak my velmi často trpíme tím, že se dostáváme do roviny, kdy si nerozumíme, kdy slyšíme často i něco jiného, než se ten druhý partner vlastně myslí. A nedáme si úplně tu práci opravdu naslouchat, opravdu se jako vžít do toho druhého člověka. Spíš přemýšlíme, jak tam vložit nějaký svůj vlastní názor, svůj vlastní pohled, snažíme se přesvědčit jeden druhýho, kdo má pravdu, ale my potřebujeme se spíš zpomalit v tom, co vyjadřujeme a naučit se i naslouchat té druhé straně a současně i zdravým způsobem komunikovat o tom, co cítím já a co potřebuju, tak to je jedna rovina. Ale jak už jsem i zmínila, má smysl komunikovat, pokud nemáme moc adrenalínu. A když už jsme hodně emoční a máme ty červený mžitky před očima a prostě najednou říkáme věci, nad kterými už tolik nepřemýšlíme, tak tam nám nepomůže nějaký sofistikovaný komunikování. Ale naopak potřebujeme vědět, jakým způsobem zacházet s emocema. A my tady ženám a mužům doporučujeme odlišné strategie. Jo. A zatímco pro ženy je velmi důležitý takový jako uvolnění určitý v tom, co prožívám. To, že přestanu klást odpor tomu, co se ve mně děje a že uvolním svoje tělo a vlastně se i skrz to stanu taková otevřenější a zranitelnější. Průchozí. Průchozí k tomu, co cítím. Tak pro muže je to zase určitá pevnost a stabilita, kterou v ideálním případě ten muž dokáže vyjádřit té ženě, ať už ona dělá cokoliv. A tohle je obrovský pozitivní bod ve vztazích, který tam vrací důvěru, vrací tam vášeň, zažehává lásku. Jako tohle je pro mnoho párů takový transformační bod, když najednou tohle se do toho vztahu vnese. A tolik párů, který jsme provázeli za ty roky, byli překvapený, jak ze vztahu, který oni sami považovali za mrtvej, najednou zjistili, hele, ono to tak mrtvý není. My jsme jenom něco drželi zpátky. Ani jsme si toho nevšimli. Jo? A tohle je nesmírně léčivý, když dokážeme tímhle novým způsobem zacházet s emocema v kontaktu, v otevřenosti, jiným způsobem než předtím. No a třetí ta oblast je intimita, která je propojená s těma dvěma předchozíma, protože když nám neplynou emoce, tak nám neplyne nic ani v sexu. A současně ta intimita často dojíždí i na tom, že my máme svoje určitý fixní představy o tom, jak by se sex měl odhrávat. A jsou to takové šablony, které nám nabízí ta naše společnost, stimulace vzrušení orgazmu, stimulace vzrušení orgazmu. Hodně těch představ načerpáme i třeba v rámci pornografie, jak se to dělá, jo. A i když si říkáte, jo, tak ono to není takový skutečný, to porno, oni to jako natáčeli, to je nahraný, tak stejně vám to určitým způsobem vtiskává nějakou představu o tom, jak by se sex měl odehrávat. A to, co potřebujeme do sexuality vnést, je víc kontaktu, protože my jsme tak často obklopený obrazama sexu, který je vlastně jako o sexu mechanicky, ale je nesmírně důležitý pro mnoho dvojic vnést do světa sexuality opět tu intimitu v pravém slova smyslu. To, že jsme otevřený a přítomný jeden s druhým, to, že se nezajímáme o to, aby jsme se rychle vzrušili a rychle udělali a nepřemýšlíme nad tím, co bude za chvíli, ale že dokážeme naplno vnímat sebe sama a sebe navzájem. A plus ta intimita začne velmi kvést a i vášeň, když se přestaneme soustředit na to, co považujeme často jako základ sexu, a to je vzrušování se a orgazmus. Jo? Že když se hodně fixujeme na vzrušování a orgazmus, tak pro mnoho vztahů paradoxně přesně tohle je to, co po určitý době, ne hned na začátku, ale po určitý době ten sexuální život jako vyprázdní, protože ta energie se vyčerpá. A oblast intimity je veliká, protože tam hraje samozřejmě svoji roli spousta dalších faktorů, včetně různých zranění na těle, na duši, které se projevují do naší intimity. A my, já i Richard, velmi rádi pracujeme právě s těmahle oblastma, protože
Je to způsob, jak navrátit život a lásku i vášeň do vztahů, který v mnoha případech vypadaly, že už jsou fakt jako i vyhořelí, že už se tam nedá nic moc dělat, že už jsou si odcizený ty dva, nebo že prošly tolik bolavých věcí mezi sebou, že už se to skoro jako ani nedá dát dohromady. Ale my víme, že když pracujeme s určitýma nástrojema, tak dá. Za předpokladu, že oba dva mají chuť něco do toho vložit, něco zkusit nově, že mají chuť začít třeba jiným způsobem komunikovat, jiným způsobem zacházet s těma emocema, jiným způsobem se dotýkat. A je tam určitá ochota experimentovat, vyzkoušet a vnést to vědomí, hele, pojďme teda něco udělat jinak. A na tom je vlastně postavený i náš retreat pro páry, který, jak jsem říkala někdy v začátku, jsme naposledy učili na konci září ve Vila Pepita v Polsku. To byl náš poslední živý seminář, který jsme odučili na delší období. A musím se přiznat, že my jsme pořád čekali, že se zase jako otevřou ty živý kurzy, ale vlivem současné situace už jsme přestali čekat. A tak teďka úplně nově otevíráme retreat pro páry i ve virtuální podobě. Protože musím říct, že na mě ze všech stran tak jako tlačí ta potřeba. Jo? A jsou určitý věci, které já dokážu předat ženám a oni pak zaznamenávají zlepšení i ve svých vztazích. Ale je mnohonásobně intenzivnější a silnější, když se do té péče o vztah můžou zapojit oba dva. Tím, že si něco nového zjistí, tím, že spolu začnou něco jako nově dělat, jinak komunikovat, jinak se dotýkat, tím, že se dozví informace, které jim najednou třeba i novou perspektivu na to, s čím oni se doma potýkají a v čem se do té chvíle mohli cítit úplně takový izolovaný a ztracený. Jo. A my víme, že přesně v tomhle pomáhá obrovským způsobem retreat pro páry. A ten virtuální, který chystáme, bude mít stejný formát, jako mají naše živý semináře. To znamená, bude probíhat o víkendu. Bude probíhat velmi intenzivní formou, kdy ten pár, který se účastní, a respektive teda ty páry, který se účastní, potřebují mít prostor, potřebují mít volno. Na to není to program ve stylu podíváme se na hodinku na dvě denně. Je to něco, co vyžaduje páteční večer a noc, sobotní celý den a noc a neděli až do oběda. Jo? Takže je to prostě pro páry, který se rozhodnou, že si vyšetří tenhle časový úsek a že se intenzivním způsobem budou věnovat jeden druhýmu a svýmu vztahu a budou se inspirovat, vstřebávat, zkoušet, zkoumat a prožívat, protože to není jenom informační kurz, ale je to kurz, ve kterém my předáváme řadu praxí, který potom vy děláte spolu ve dvojici a něco během dne a něco v rámci sobotní obědové pauzy a obou těch nocí, páteční a sobotní, a co jsou intimní praxe, které pak děláte, kde vy uznáte za vhodný ve vašem soukromém prostoru. My na to budeme používat trochu jiný program, než používáme teď. To znamená, budeme vlastně všichni společně, ten program se jmenuje Zoom, a vlastně my vidíme vás, vy vidíte nás a bude to i taková komunikace, to znamená, bude to stejný, jako když jsou ty lidi na tom Váňově statku, kde můžou nám i klást otázky, můžou se hlásit a my vlastně budeme ty lidi koučovat i přímo. Takže ten program bude živý, to je úplně něco jiného, než takový to, že si někdo jako předtočí program, jak správně posílat něco dělat, jo, a není tam a prostě my tam jsme, my tam budeme naplno, bude to přesně jako živý v ten daný moment, je to stejný, jako když jdete do kina, prostě to promítají zrovna teď a za hodinu už to promítat nebudou. Je možný, že ty věci budou nahratý, ale je taky možný, že některé věci ne, že tam budou právě i ty osobní otázky, bude to jenom pro tu skupinu uzavřenou, pro ty lidi, kteří si to jako zaplatí a budou tam, znamená nikam jinam se to vysílat nebude, což jsou naprosto úžasné věci, Deniso, my to teď testujeme právě tady v tom srazu s tým mužů, včera, myslím, nebo předevčírem jsme vysílali s Richardem Gonzorem,
A je to úplně skvělý, protože ty chlapi můžou klást otázky, ty mu hned odpovídáš, prostě jako fakt to funguje. A já i Richard jsme byli velký odpůrci vlastně těchhle z těch online věcí, protože přece se necítíme, nevidíme a musím říct, že máme teď oba stejný názor, že i přes ten internet se dá strašně, strašně moc věcí jako získat. A ta výhoda je, že nemusíte platit žádnej váňu statek, můžete být doma, můžete jíst, co potřebujete, ale musíte si vyšetřit ten čas, který je prostě jako, jak to říct, v ten daný moment. A my máme už i termín, že jo? Máme termín. Je to 16. až 18. dubna. Já sem i přidám odkaz do komentářů, protože zcela nově, ale úplně nově, to je teďka až během toho našeho vysílání. Já jsem se na to nestihl ani podívat ještě, je to takový živý. Já se tam ještě malinko mění ta stránka, ale už ty základní informace tam zůstávají. Takže už tady přidáváme i odkaz na tenhle virtuální retreat pro páry. A co bych k němu ještě řekla a znovu zdůraznila, že je to kurz, který má obrovskou sílu během té relativně krátké doby transformovat to, jak se ve vztahu cítíte, který vás bude otevírat jeden pro druhýho, který vám umožní i transformovat a uzdravovat třeba právě i zranění, kterým v tom vztahu došlo. Jo? Takže je to takový intenzivní prožitkový proces, ve kterém vy současně získáte spoustu nástrojů do vašeho dalšího života, něco, s čím můžete dál pracovat, ať už se to týká oblasti komunikace, emocí nebo doteků, intimity. A je důležitý, abyste měli na něj prostor, pokud z toho programu chcete využít maximum. Nebude k tomu záznam, nebude to, jak říkal Richard, bude se to prostě odehrávat v tom víkendovém čase, pátek večer až neděle oběd, 16. až 18. dubna. A asi tušíte, že není úplně vhodný, abyste třeba měli doma malé děti, o které potřebujete pečovat. Pokud máte puberťáky nebo starší děti, které zvládnou se zavřít ve svém pokojíčku a nechodit za váma každou chvilku, že něco potřebují, tak budiš. Ale pokud byste měli malé děti, které průběžně vyžadují vaší péči, tak z mýho pohledu možná něco je lepší než nic, jo? Že jako aspoň, já bych do toho asi šla, si říkám, že bych si řekla, aspoň něco trochu vstřebám, i když to nebude 100%, ale spolu s tím vám chci říct, že když do toho půjdete tímhle způsobem, že třeba máte doma děti, nemáte je kam dát, nikdo vám je nepohlídá, strašně vás to zajímá, tak bych řekla, jako jo, pojďte do toho, ale vězte, že z toho prostě nevytěžíte těch 100%, jo, ale někdy i 50% je dobrých a lepších než nic. Ale chci tím zkrátka vyjádřit, že pokud jenom trošku můžete, tak je důležitý, abyste při tom programu byli nerušený. Tak jako kdybyste jeli na živej retreat pro páry, kde jste fyzicky přítomný, a kam si ty děti taky sebou vzít nemůžete, anebo můžete, ale s hlídáním. Takže stejným způsobem to bude i tady u toho virtuálního. Tím je tenhle program specifický, protože je to velmi intenzivní formát, který vám umožní v krátkém čase udělat hodně hluboký změny, ve kterém budete v kontaktu s náma a trošku lehce i s dalšíma párama, které jsou v té skupině. No a je to specifický i tím, že to je pro partnerský dvojice, protože my vás budeme zvát, abyste během toho víkendu dělali věci spolu. Není to jenom informační kanál, kde vám něco řekneme a vy si to jako přeberete po svým. Je to prožitkový seminář, ke kterému potřebujete svýho partnera. Takže vám bude doma hrát hudba z repráku, budete muset spolu dělat různé věci, budeme se učit dotýkat, společně dýchat, objímat se, budeme sedět naproti sobě, budeme si říkat různý věci, co máme rádi jeden na druhým, budeme si vykládat o minulosti, zažijete meditace, které jsou na začátku, na zlatou rybku a další věci, takže to je, je to jako strašně plný a je to víkend, ale ten je tak našlapaný, že my s Denisou často některé věci ani nestihneme říct, které bychom strašně jako chtěli říct, ale samozřejmě máme to jako skvěle už jako otestovaný, takže se moc těšíme, že to bude. No. Tak to je taková pozvánka. Tady ještě někdo píše,
No. Tady mám otázku. Doporučil byste tento retreat pro ženu s hraniční poruchou osobnosti? Prosím tě, co to je hraniční porucha osobnosti? To je jako, že žena neví, kde má své hranice? Já nevím, já si to zagoogluju, jak je to definovaný hraniční porucha osobnosti. Prosím tě, napiš mi to sem, ne ty, ten, co to tady, Danieli, zkus to tam napsat, co to znamená. Ale určitě je, protože bude doma a když by to bylo jako moc, tak to vždycky můžete vypnout, že jo. Takže myslím, že ta odpověď je, a už na nás bylo x lidí, který se i psychiatricky léčili, ale samozřejmě je to na tom, abyste jakoby zvážili, jestli silné emoce nemůžou toho člověka jakoby moc rozhodit, aby ho jakoby dostali do nějakého psychotického stavu. Takže vlastně je to pro lidi, kteří už jsou určitým způsobem zaléčený a který s váma, vlastně my tam budeme prožívat věci, které stejně prožíváte normálně ve vztahu. Jo? Ale je pravda, že když jste na tom semináři, tak my můžeme přímo jít k vám a přímo se vlastně jakoby zapojit do toho, když se tam jako něco děje, což u toho onlineu úplně nejde, ale mám i vyzkoušený, že vlastně jsem provázel lidi velmi silnýma emocema na terapiích a šlo to taky, dokonce jsme Deniso dělali ke mně od sebe, jo, že lidi si to jako vlastně natočili a najednou mohli dělat tuhle tu techniku, submisivita, dominance, všechno tohle to jakoby jde, takže záleží jenom na vás, na kolik se vlastně tomu otevřete, kolik do toho jít. A no, tady píše, že ona má moc přísné hranice. No tak třeba je povolí trošičku ty hranice, když má tu hraniční debatě trošku jako se uvolníte, protože můžete i vypnout tu obrazovku a vlastně vás pak nikdo jako neuvidí, to je taky je možný samozřejmě. Takže je tam mnohem větší jako bezpečí tady v tomhle tom programu, než to. Já bych k tomu ještě řekla, že většinou jako na tom kurzu nezažijete nic moc intenzivnějšího. Klidně mluv teď, já potřebuji něco vyřídit, jo? Dobře, že na tom kurzu nezažijete nic moc intenzivnějšího nebo horšího, co už stejně ze svého života znáte. Ale je to současně seminář, který může podpořit vaši emocionalitu, protože vás svým způsobem jako podporuje v tom, abyste víc intenzivně se podívali i na témata, který byste s nás mohli doma obejít, nebo na pocity, kterým byste se s nás mohli v úvozovkách vyhnout tím, že se někam uzavřete před sebou. Já jsem tady měl totiž jenom informaci, že pro některé ty stránky to teď spadlo, ale ono to nevadí, ono se to tam znova asi jakoby dohraje. Myslím, že to bylo jenom na tom mým Facebooku, proto taky spousta lidí jakoby nepsala. Ale já to budu mít, mám to nahrávaný na YouTube, takže si to budete moct najít i zbytek tohle z toho, kdybyste to nenašli na YouTube. Právě mi přišla Hanička říct, že to tam není, víš. Tak to já, na to, já na to taky koukám, no, já to mám tady taky kontrolně zapojený a vlastně na tom tvém Facebooku už to skončilo před 5 minutama dokonce. No každopádně, já myslím, že to důležitý jsme řekli a určitě vás ze srdce, kdo se díváte, chceme pozvat, protože musím říct, že sama mám velikou radost, že teďka spouštíme už ten virtuální retreat pro páry a myslím si, že i tohle je forma, která mnoha dvojicím, který by z různých důvodů a nejenom covidových nemohli dorazit na ten živej retreat, který už pořádáme s Richardem asi 15 let, tak se tentokrát bude moct zapojit a tak mám radost, že se otevírají i tyhle nové možnosti. A jak už jsem zmiňovala, ten kurz je úplně čerstvě přidaný i na webové stránky. Jmenuje se Retreat pro páry. Dole najdete odkaz a moc se těšíme, že vás tam třeba potkáme. A že s váma budeme moct prožít velmi intenzivní víkend, který vám vnese víc lásky i vášně a živosti do vašeho vztahu. Tak jo, my se asi rozloučíme tady, protože mi přijde, že už jsme toho řekli jakoby strašně moc
My máme ještě jako jednu věc v plánu, že možná bychom mohli udělat takový týden ochutnávkovej tady tohle z toho retreatu, který bychom podobně jako teď vysíláme vlastně sem avizovali na Facebooku. Ale tahle věc je ve vzduchu, kdyby vás to zajímalo, tak samozřejmě pište a my to promyslíme. Ty informace jsou, my Facebook máme, vysílat můžem, takže bychom vás rádi i navnadili. I bylo by to i pro ty, co jakoby mají vlastně méně času a měli by si chuť ochutnat, jak by takový retreat vlastně mohl vypadat, s tím, že bychom tam určitý informace vlastně mohli pustit. Samozřejmě jsou věci, které nemůžeme nikdy vysílat tady do Facebooku a nemůžeme tady nikdy dělat ani ten coaching, který přímo děláme vlastně one-to-one s těma lidma na těch seminářích. Takže vždycky by to byla jenom ochutnávka, bylo by to takovéhle vysílání a ten opravdu hluboký seminář prostě můžeš zažít jenom, když jsou tam i ty dechové techniky, i ten tanec, i to rozhejbání vlastně a spousta dalších věcí, které to... No, tak. Tak jo, rozloučíme se. Já teď musím najít, kde jsem to tady. To... Mějte se hezky a pro ty, co jsou v mužské skupině, v 8 hodin budu vysílat s Ivo Janečkem určitý pokračování tady toho porno, sexualita, energetický orgazmy, který Ivo umí udělat jenom tím, že se ani nedotýká té ženy. A budeme se bavit taky o nice guych, o hodných klucích, který mají často jako problémy se svojí agresivitou, mají problémy se svojí ženou. Takže těšte se, v 8 hodin tady za chvíli začne další ten. Ahoj, mějte se hezky, Richard Vojík a Denisa Říha Palečková, Šumava a Malorka. Ahoj. Ahoj.